První civilní dopravní nadzvukové letadlo na světě, Tu-144, zkonstruoval kolektiv vedený sovětským konstruktérem Andrejevem Nikolajevičem Tupolevem. Může létat bez přistání 6,5 tisíc kilometrů, rychlostí 2500 kilometrů v hodině. Tohoto leteckého obra vidíte při první úspěšné letové zkoušce. Podobný projekt anglických a francouzských konstruktérů Concorde prodělává zkoušky zatím jen na zemi.